Matěj, gratuluju k prvnímu ligovému startu v základu v dresu Slavie. Kdy ses poprvé dozvěděl o tom, že nastoupíš od začátku? Dozvěděl jsem se to včera na tréninku. Vůbec jsem to nečekal, ale potěšilo mě to. Kluci mi gratulovali a říkali, ať se dobře připravím. Pomohlo ti třeba to, že jsi nastoupil v Opavě už na pár minut, že to nebylo úplně ostrý start? Určitě mi to pomohlo a snažil jsem se to hrát stejně jako v Opavě, brát si balony do rychlosti a dávat průnikovky. Ty už jsi v televizi hovořil o tom, že jsi byl před zápasem nervózní, hlavně včera, tak jak jsi to prožíval? Byl jsem nervózní včera před spaním, snažil jsem se promítat si v hlavě situace, které by mohly nastat a nějak se na to dobře vyspat. Byl jsi dneska nervóznější před zápasem nebo už před tímto, dneska už třetím rozhovorem po zápase? Nejhorší byly asi ty rozhovory, no. Dneska jsme remizovali s Brnem 1-1, proč jsme získali pouze bod podle tebe? Myslím, že nám chyběl určitě ten druhý gól a za stavu 1-0 si myslím, že jsme se tak nějak spokojili a už to nebylo ono. Ty jsi v první půli hýřil aktivitou, měl jsi několik výborných průniků. Při tom jednom ve 26. minutě jsi byl blízko gólu. Co chybělo k tomu, aby to skončilo gólem? Třeba přihrát? Určitě jsem mohl přihrávat pod sebe Petarovi nebo Linjimu, moc nevím, kdo tam teď byl. A určitě bych se teďka podíval, ale střílel jsem to, chtěl jsem to zvednout, ale měl jsem balon pod nohou, tak to šlo po zemi. Jak si vůbec vážíš toho, protože vy jako kluci z akademie teďka trénujete s Ačkem 3-4 týdny, tak jak jsi rád, že vlastně trenéři ti tu důvěru dali, protože možná to ze začátku vypadalo, že jenom doplníte A tým jako během reprezentační přestávky? No, ze začátku to bylo rozhodně těžké a postupem času už to bylo lepší a jsem rád, že mi trenéři důvěřujou. Jaká byla reakce třeba od rodiny nebo od kamarádů, když jsem oznámil, že budeš hrát základu? Asi velká škoda, že nemohli být na stadionu. No, všichni mi gratulovali, byli rádi a drželi mi palce. Bereš ten dnešní start jako takovou motivaci do dalších dnů, že ty dveře jsou otevřené? Určitě budu rád, když zase nastoupím do základu a i třeba, když budu střídat a budu se rozhodně snažit pomoct týmu.